kindly by me. Drazí bratři a sestry, milí přátelé, srdečně vítám mezi námi velmistra řádu rytířů Božího hrobu, jeho eminenci, pana kardinála Edwina Frederika O'Briena, který přišel, aby provedl investituru prvních členů řádu po obnovení tohoto řádu v naší zemi. Vaše eminence, srdečně vítám mezi námi. Rytíři postulanti, ať přistoupí k oltáři. Cosa chiedete? Co žádáte? Jste připraveni slíbit slovem i srdcem, že budete dodržovat konstituci této svaté čety? Prohlašuji a slibuji slovem i srdcem všemohoucímu Bohu, jeho Synu, Ježíši Kristu, blahoslavené Paně Marii, že jako pravý Kristův voják budu dodržovat všechno, co mi bude uloženo. Buďte tedy věrnými a udatnými vojáky našeho Pána Ježíše Krista, rytíři Božího hrobu, silní a odvážní, abyste jednoho dne mohli být přijati k jeho nebeskému dvoru. Ricevete questi speroni che sono simbolo della vostra milizia ad onore e gloria del Santo Sepolcro. Přijměte tedy ostruhy, které jsou symbolem vaší čety ke cti a slávě Božího hrobu. Ricevete questa spada che a voi deve ricordare la difesa della Santa Chiesa di Cristo e del combattimento per la custodia e tutela della patria terrena del Redentore Divino. E tenete bene in mente che il regno di Dio non si conquista con la spada, ma con la fede e la carità. Přijměte tento meč, který vám má připomínat obranu svaté Kristovy církve a boj za ochranu a opatrování pozemské vlasti božského spasitele. A mějte dobře na paměti, že Boží království se nezískává mečem, ale vírou a láskou. Postulanti, ať se vrátí na své místo. Přijde k oltáři rytíř Jiří Pořízka. Jiří, in virtù del mandato ricevuto, io costituisco e proclamo cavaliere del Santo Sepolcro di nostro Signore Gesù Cristo e ti installa come tenente di questa delegazione magistrale. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Z titulu svého pověření, které jsem obdržel, tě ustanovuji a jmenuji rytířem svatého hrobu našeho Pána Ježíše Krista a zodpovědným za zdejší společenství ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Ricevi la croce di nostro Signore Gesù Cristo perché essa ti protegga e a tal fine ripeti incessantemente ti adoriamo Cristo e ti benediciamo perché con la tua croce hai redento il mondo. Přijmi kříž našeho Pána Ježíše Krista, aby tě chránil
A proto neustále opakuj, klaníme se ti, Kriste, a velebíme tě, protože svým křížem si vykoupil svět. Ať přijde k oltáři rytíř Daniel Batalia. Daniel, in virtù del mandato ricevuto, io ti costituisco e proclamo cavaliere del Santo Sepolcro di nostro Signore Gesù Cristo, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Z titulu svého pověření, které jsem obdržel, tě ustanovuji a jmenuji rytířem svatého hrobu našeho Pána Ježíše Krista ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Ricevi la croce di nostro Signore Gesù Cristo, perché essa ti protegga, ed a tal fine ripeti incessantemente, ti adoriamo Cristo, ti benediciamo, perché con la tua croce hai redento il mondo. Přijmi kříž našeho Pána Ježíše Krista, aby tě chránil, a proto neustále opakuj, klaníme se ti, Kriste, a velebíme tě, protože svým křížem si vykoupil svět. Ať přijde rytíř Jaroslav Batalia. Jaroslav, in virtù del mandato ricevuto, io ti costituisco e proclamo cavaliere del Santo Sepolcro di nostro Signore Gesù Cristo, in nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Z titulu svého pověření, které jsem obdržel, tě ustanovuji a jmenuji rytířem svatého hrobu našeho Pána Ježíše Krista ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Croce di nostro Signore Gesù Cristo, perché essa ti protegga. E a tal fine ripeti incessantemente, ti adoriamo Cristo e ti benediciamo, perché con la tua croce hai redento il mondo. Přijmi kříž našeho Pána Ježíše Krista, aby tě chránil, a proto neustále opakuj, klaníme se ti, Kriste, a velebíme tě, protože svým křížem si vykoupil svět. Ať přijde k oltáři rytíř Jan Lata. Jan, in virtù del mandato ricevuto, io ti costituisco e proclamo cavaliere del Santo Sepolcro di nostro Signore Gesù Cristo, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Z titulu svého pověření, které jsem obdržel, tě ustanovuji a jmenuji rytířem svatého hrobu našeho Pána Ježíše Krista ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Ricevi la croce di nostro Signore Gesù Cristo, perché essa ti protegga. E a tal fine ripeti incessantemente, ti adoriamo Cristo e ti benediciamo, perché con la tua croce hai redento il mondo. Přijmi kříž našeho Pána Ježíše Krista, aby tě chránil, a proto neustále opakuj, klaníme se ti, Kriste, a velebíme tě, protože svým křížem si vykoupil svět. Dáma postulantka Jana Marie Batalia, ať přistoupí k oltáři.
Che cosa chiede? Z titulu svého pověření, který jsem obdržel, tě ustanovuji a jmenuji dámou Božího hrobu a odevzdávám ti tento kříž jako znak Pánovi ochrany v tomto životě i záruku věčné slávy. Ať se odebere k oltáři kněz Milan Palkovič. Padre Milan, ricevi questa mozzetta, ornata della salutifera croce del Signore nostro Gesù Cristo. Essa sia per te un richiamo a professare fidelmente la fede e dar una vita virtuosa, un aiuto nell'operare per la diffusione del Regno di Cristo. Otče Milane, přijmi tuto mozetu nesoucí spásonosný kříž našeho Pána Ježíše Krista, kéž je pro tebe výzvou vyznávat víru a vést cnostný život a pomáhá ti v práci pro šíření Kristova království. Pokoje s tebou. Benedicamus Domino.